moc doteků, nedůrazný věci, nějaký automatizmy, které jsme teďka tady se snažili do toho dát, tak se tam neobjevovaly. Takže s první půlkou nejsem spokojený, s druhou půlkou zase naopak ano, když jsme se pokusili do jedné šance. A sami jsme mohli ještě rozhodnout vyšším rozdílem, ale hlavně ten pohyb v tom středu hřiště a tam byl veliký rozdíl mezi tou první a druhou půlí. A 4 zápasy máte za sebou, přípravy, vypovídá to o ničem už? Vůbec ne, protože teprve teďka pojedeme do toho dějeru na přírodní trávu a Turecku, kde máme 3 zápasy. Takže to je teďka vlastně takový ten náš horizont, kde ještě tady potřeba dodělat nějakým způsobem tu kondici. Končíme příští čtvrtek testama v Olomouci a pak už se budeme balit do toho Turecka, takže teďka je potřeba se nachystat na ten děr.